Takže zřejmě nás čekají už pouze monoposty skupiny E2. Ano, a na startovní čáru nám najelo číslo 22. Andrea Stolberger z Rakouska, Forma Lotus. Dvoulitrový monopost. Vycházející z někdejšího pohárového závodu monopostu na Gruzii. A najíždí nám Petr Rokita, startovní číslo 9, Alfa Klub AGR, je na představě Martiny. Dá se vůz postavený. Mezi prvními vozy. Máme, nevidíme startovní číslo, ale zřejmě se jedná o 50 číslo. Startovní číslo 51. Takže co nevidět, budeme jistě svědky ataku toho nejrychlejšího času, který v tom dosavadním pořadí drží Andreas Marko s vozem Audi A4. Čemu jede? Nie wiem, co chodzi. Jeździł lancią deltą jest 400. Zobaczylibyście stary. Szok. Nawet wkręca silnik, robi się tak. Mango z Rakouska. Takže 61. Startovní čáru. V cíli máme Martina Novotného, 2 minuty 12:93. To je velice pěkný čas a Martin Novotný je dnešně nejrychlejším jezdcem. Nemá čest jezdit z Koblice na špalu, ale udělal to opravdu parádně. 2 minuty 12 je nejrychlejší, ale očekáváme atak na tento čas. Červená vlajka. Morgovič 312 takže zatáčce číslo 6 udělal hodiny. Takže středně protože na vážení přátelé máme nového šestce Petr Rokita na voze Martiny Zel. 2:09:69, aktuálně nejrychlejší jezdec. Takže nakonec se nám dále budeme přátelé pokračovat právě Jaro Krajčík, o kterém jste již mluvili, který má na svém sestavu číslo 2. Představená
souboj Jana Krajčího s Otakarem Krámským, který jistě bude chtít překvědovat, i když tam nevěřil, ale to právě nastal. A půl má startovní číslo 4, je to další rola, tentokrát ve 2050, nejnovější světlo. Trošku takový opatrnější, velmi nakouknuli všechny historické vozy, protože s číslem 241 nám nastal Petr Vondrák s číslem March 752, domů z Poláky motor BMP a je to úplně kterého jsme již viděli, nám právě odstartoval. Nemyslete si, že to historický vůz, tak Petr Vondrák je schopen si bez problémů takovat první desítku. A pokračujeme startovním číslem 5, Milan Svoboda, než se říkal, se to přijde monopostu, volno 96/50. My budeme samozřejmě sledovat ty dojezdové časy všech těchto favoritů. V cíli máme Jara Krajčího, 2:01:81, takže nejrychlejší čas, vážení přátelé, startovní číslo 2, Jaroslav Krajčí, 2:01:81, bravo. Tam pokračujeme startovním číslem 13, Václav Janík, 2:02:50, další jezdců, kteří přistoupili z cestovních vozů mezi monoposty. Vaše Janík, kde začíná. Zatím stále nejrychlejší Jaro Krajčí, 2:01:81. No a startovní číslo 17, Andrej Krajčí, syn Jirku. 50. Takže 17. Andrej Krajčí, vzpomínáme si, že při svém posledním startu zde v Ústí nad Orlicí